Takže čau, vítejte na kanále Ants-Check u nového videa. Zrecenzujeme si formikária od dvou výrobců a podíváme se na kolonie v nich. Když jsem se v pátek 18. června konečně dostal domů ze školy, čekaly na mě už dva balíky. První z nich od antsofeurope.com z Finska. Pozor, nepleťte si s antseurope.eu z Česka. Uvnitř krabice, která ještě spadá do velikosti dopisu, mě čekalo překvapení. Čekal jsem balící papír, noviny nebo bublinkovou folii, ale ne toaleťák, nebo jestli jsou to papírové ubrousky. No prostě jako výplň se to nehodí. Pod tím ale byla už krásná hnízda. Výrobky z akrylu a PLA. Určitě poznáváte tato hnízda ze soutěže. Takže jsou to ona. Ale nebojte, odeslal jsem je tak, jak jsem je dostal. Jen jsem je líp zabalil. Tak se na ně podíváme. Ještě předtím bych ale všechny pozval na náš Discord server. Nedávno jsem přidal tak obsáhlý výčet informací o rodu Lasius u nás, že je nikde ve videích nenajdete. Na Discordu nemáme jenom o Lasius, ale o všech běžně chovaných rodech a denně odpovídáme na dotazy ohledně chovu mravenců. Tak za námi přijďte. Začneme s K4 Medium Hybrid Nest s cenovkou 10,5 eura, což je nějakých 270 korun. Mě překvapila velikost formikária. Design hnízda na mě působí spíš jako celek. Jedna velká chodba než nějaké oddělané komory, což je sice nestandard, ale chodby druhů žijících ve dřevě tak vypadají. Šířka chodeb je dostatečná i pro velké druhy, takže se tam protáhne i královna Camponotus ligniperda. Hlavně se už ale musíte ptát, jak se toto formikárium vlhčí. No je to hybridní systém vlhčení, který určitě znáte od Ants Canada. Je nutné jen vodu dolévat do rezervoáru a ta se po odpaření dostane dovnitř skrz malé otvory. Ty jsou opravdu malé, takže se většina druhů neprotáhne. Ale na ty nejmenší druhy není tento design a hlavně velikost hnízda vhodná. Samozřejmě si můžete rezervoár upravit a vyplnit nějakým médiem k udržení vody. Pro vlhkomilnější rody jako myrmika můžete dovnitř hnízda dát trochu substrátu nebo lignocelu. Menší mínus je to, že hnízdo nesedí přímo na rezervoár a když jsem porovnával velikost této a velké verze, tak to ani nevypadá, že by byl ten rezervoár dělaný pro obě hnízda. Takže trochu jezdí, což může být pro někoho velká nevýhoda. Ze 4 velikostí hadiček, co mám doma, se na tento port vlezou 2. 8, to je vnitřní průměr, krát 1,5, to je tloušťka stěny a 12 x 2 mm. Celkový design je jednoduchý, pěkný a dokonce kryt je tak hladký, že se chvíli udrží na vrstvě vzduchu a klouže po stole. Ani výrazné defekty tisku jsem nenašel. Solidní hnízdo, ale nějak mě asi neoslnilo.
Jako druhý produkt tu máme vylepšení na skumavku. Původní populární produkt amerického výrobce Colonial Ants, kterým je Ants of Europe oficiálním přeprodejcem. V čem spočívá? Můžete koupit buď jednotlivé vsuvky, nebo celý kit i velkou 20 mm skumavku. Hlavní vsuvka může být buď pískovaná, nebo ne. Smyslem vsuvky je vytvořit nekluský povrch, jakým často pro královny je skumavka, a pískovaná verze také umožňuje larvám lépe si vytvořit kokon. Proto bych to pro takové druhy nebo kolonie, které s tím mají problém, určil. Dalšími částmi jsou dva stojany, aby se skumavka nekotálela. Drží celkem dobře. Pak také vsuvka na krmení. Na ní dáte potravu a vložíte ji tam místo vaty. A poslední částí je černý kryt. Nápad to je sice dobrý, ale provedení až tak ne. Je dost krátký a tak se může v osvětlené místnosti stát, že nebude dostatečně krýt. Je o dost větší než skumavka a tak se může posouvat, hlavně teda sedí na stole. Také tento kus nebyl oproti ostatním výrobkům některá kvalitní, měl dost vat tisku. Kvůli dopravě nebo horšímu stlačení vaty trochu vody přeplnila pískovanou vsuvku a tak je skumavka od vody, ale není to nic na závadu. Když to necháte vyvětrat, spraví se to. Cenově nejsou tyto upgradey nijak oslnivé, ale spousta lidí si je chválí. Jako třetí tu máme 2 hnízda ze série akrylových hnízd designu Aesthetic Ants velikosti Founding pro královny nebo minikolony a velikosti střední. Hnízda jsou prakticky identická, pouze se liší velikostí a designem komor. Ceny všech 3 velikostí jsou hodně příjemné a když si trošku připlatíte, u střední a velké velikosti si můžete vybrat i odlišnou barvu akrylu, tak jako já mám červenou. Malé hnízdo dorazí v kartonové krabičce s vypáleným obrázkem a nápisy, což vypadá hodně profesionálně a je jenom škoda, že to tak není i u ostatních produktů. No a obecně víte, že nejsem nikterak zastáncem akrylových hnízd. No, tak se na tyhle podíváme. Jedním z prvních problémů, co jsem měl třeba u Anthouse, je konektor. Ten tam byl špatně řešený, nemohl jsem tam nic napojit a byl to vlastně jen čtvercový výřez. Tady je to vyřešené dokonale. 3D tištěný konektor je do akrylu krásně vsunut a natěsno sedí. Nejlépe mi na něj sedí hadička 8x1,5 mm. Celé hnízdo se dá zašroubovat a zase jednoduše poskládat. Tady jsem ale narazil na kosmetickou vadu. Některé matky byly zrezlé nebo špinavé, což ano, není pro mravence problém, ale takováto hnízda si kupujeme také z estetického hlediska. Přece chceme, aby to nějak vypadalo. Je možné, že matky zrezly potom, co byly v kontaktu s potem. Hnízda totiž dojedou už sestavená. Pokud si říkáte, že jsou ty šroubky moc dlouhé, má to svou podstatu. Díky tomu můžete pod hnízdem jednoduše vést topný kabel. No a dalším problémem s akrylových hnízd je vlhčení. Zde, stejně jako u produktu Aesthetic Ants, najdete ve vlhčící komoře melaminovou houbu, která dobře drží a pojme spoustu vody. A také by neměla plesnivět. Avšak je komora s houbou hodně malá a tak neudrží v létě dostatek vody ani na týden. Co s tím? Samozřejmě do výběhu dejte skumavku s vodou, kdybyste náhodou zapomněli vlhčit. No a další možností je vyplnit hnízdo savým médiem, nejčastěji lignocell nebo sádra, kterou použiji já. Do komory na vodu a 2 komor jsem dal vrstvu sádry. Díky tomu pojme formikárium více vody, která také na větší ploše uvolní větší vlhkost, vhodnou pro druh, který jsem se do středního formikária rozhodl nastěhovat. Jak se vlastně vlhkost do hnízda dostane? Jednotlivé desky nejsou těsné a mezerami mezi nimi se voda šíří na všechny strany, což je zároveň také nevýhoda a hnízdo tak rychleji vysychá. Ještě k tomu si musíme dát pozor na přeplnění. Přitom se bude voda řinout mimo komoru a může nejen kapat ven, ale zatopit i hnízdo. Celkový vzhled se mi však hodně líbí.
Použité odstíny barev jsou také OK a plus je fakt, že červený kryt je v ceně hnízda a není nutné si ho doplácet jako u ostatních výrobců. Z mého pohledu to vnímám jako výhodu, ovšem názor má každý svůj. Tyto akrylová hnízda, pokud vám nevadí častější vlhčení, určitě doporučuji. Abych nezapomněl, 3D tištěná hnízda jsou z 87% a akrylová z 95% z recyklovaných materiálů. Všechny výrobky od Ends of Europe najdete na jeho e-shopu. Odkaz v popisku. Druhý z balíků, co na mě čekal, byl od Lubo Ends z 12 hnízdy. Některá z nich určitě znáte nebo je sami používáte. Hlavně já tady používám ta malá, která mají nyní redesignované rozložení komor. Pak jsou tu ta velká hnízda. To jsou vlastně větší verze těch malých a jeden jiný design s kulatými komorami nebo malé jednokomorové hnízdo se sádrou. Hlavními jsou ale tato hnízda, které jsem sám navrhl a vymyslel pro můj experiment z Camponotu z ligniperda. Lubo Ends samozřejmě převedl můj návrh do digitální a poté materiální podoby. Více o tomto experimentu, ale až někdy jindy. Lubo Ends totiž připravil novou řadu formikárií. Po mnohém testování různými chovateli jeho předchozích designů tu máme první, který není čistě funkční, ale jsou zde i estetické prvky. Hnízda mi dorazila připravená na sestavení. Jejich sestavení není nic složitého a stačí jen odstranit ochranné folie a šroubky zašroubovat. Formikárium má dvě velikosti, nízké a vyšší, model A a model B. Obě za podobně nízké přívětivé ceny. Model A je prakticky totožný s jeho předchůdcem, jen má rozšířený okraj po celém obvodu. Hloubka těchto komor je 8 mm se 7 mm průchody, takže bych Camponotus a větší druhy dal spíše do modelu B s 12 mm hloubkou komor a většími průchody. Do předchozí řady těchto formikárií jsem přestěhoval kolonie Lasius fuliginosus. Update na parazitky však bude solo. Tam okraj byl pouze na jedné straně a umožňoval vlhčení bez nutnosti zvedání krytu. Zde však je červený kryt po celé ploše, což je škoda, ale poté co vám vysvětlím vlhčení, tak vlastně ani ne. Vlhčení probíhá skrze malou dírku, která má průměr 1 mm u předchozí a 2 mm u nové verze. Díky větší dírce lze vodu dostat dovnitř i bez jehly na stříkačce, ale s ní je to jednodušší. Skrz dírku voda proteče do komůrky, kde je savé médium. Nevím sice k čemu je tam ten druhý otvor, ale malými dírkami naproti se vsaje voda do sádry, která pak vlhkost vypouští postupně skrz dírky na druhé straně. Savé médium můžete vyměnit, použít různé houby, písek, vatu nebo lignocel. Kombinace sádry a vaty nebo houby už je dlouho odzkoušená a funguje dobře. Největším problémem je ale přeplnění, na které si musíte dávat pozor. Jakmile bude vody už moc, nebo ji budete vlévat moc rychle, začne skrz škvíru mezi sklem a plastem protékat. Mravenci tam neprolezou, ale voda se tam dostane jednoduše. Dokud se drží ve škvíře, je to v pořádku, ale pak začne téct do hnízda a zbytečně tak svou kolonii vytopíte. To se mi povedlo u druhé kolonie Fuliginosus. Také umístění vlhčení není podle mě nejlepší. Raději bych ho viděl naproti, nejdál od vstupu. Takto totiž nejvíce vlhkosti vstupuje do těch 3 nejbližších komor, kde v té vstupní bývá nejvíce nečistot z kolonie. Můžou pak vznikat problémy. Kryt má pěknou červenou barvu a sedí v rovině s hlavičkami šroubků. Není sice průhledný, ale když už se nějaké světlo skrz dostane, je to jen velmi málo a červeného světla, které stejně jako včely by mravenci neměli být schopni vidět. Matice jsou už předsazené a dobře drží uvnitř. Ze spod si ještě určitě nalepím kousky podložek pod nábytek pro redukci vibrací při posunu hnízda. Do obou modelů se vlezou hadičky s vnějším průměrem 10 mm. Model A má vstup zdůžený, kvůli sklu, tak pozor, ať vám hadička nevypadne.
i když vlastně drží pevně. Celkově se mi tato formikária hodně líbí. Přidáním krytu a okrajů nabývají z ledu formikárii z velkých e-shopů, vidě Lubo Ants malovýrobce. Kvalita tisku ale na vzhledu ubírá. Dle mého názoru nedosahuje přesnosti od Aestheticans, takže srovnáním těch nerovností, co tam jsou, chyb v tisku nebo trochu špinavého krytu, vzhledově těmto hnízdům určitě prospělo. Lubo Ants má nabídku různou a hlavně pokud máte dobrý nápad nebo speciální požadavek, můžete se na něčem domluvit. Protože nemá ještě zprovozněnou stránku, přidám ji do popisku, jakmile bude. Kontaktujte ho mezitím na Instagramu. @lubo_ants. Tak to by byly recenze hnízd. Napište mi do komentářů, jaké se vám nejvíce líbí. Teď se podíváme na druhy, které jsem do těch formikárií přestěhoval. Jako první jsem stěhoval mou kolonii Lasius flavus se 3 královnami. Vzhledem k tomu, že už jsou tak dlouho spolu a bez žádných známek agrese, tato kolonie by mohla být polygyní. Totiž u Lasius flavus by měly existovat kolonie jak monogyní s 1 královnou, tak polygyní s více královnami spolu a oligogyní kolonie s královnami žijícími odděleně. No, něco se pokazilo, vody vteklo hodně a ještě k tomu bylo hodně horko. Spousta dělnic vypadala, že jsou utopené, ale naštěstí se mi podařilo většinu zachránit a dát zpátky do zkumavky. Všechny 3 královny jsou v pořádku a dostali větší brood boost kukel. Zatím je asi nastěhuju do větší zkumavky. – 22. května, když byla kolonie Myrmika ještě ve zkumavce s asi 30 dělnicemi, se u nich vylíhli první 2 samci, což mě poprvé překvapilo, ale pak jsem zjistil, že samci jsou u malých kolonií Myrmika běžní. Mladé královny se však začnou objevovat až v dospělejších koloniích. Do upraveného středního akrylového hnízda se doopravdy přestěhovali během 5 minut. Okamžitě co zjistili, že je v hnízdě líp než v té vyschlé zkumavce, naházeli všechen plod dovnitř a královna se také nějak nebála a po chvíli tam nakráčela. Nyní mají asi 70 různě velkých dělnic a jsou to agresivní jedlíci. Díky sádře uvnitř se vlhkost drží vysoko a hlavně déle než týden. Stále si ale musím dávat pozor na to, aby voda nepřetekla. Výběh jsem zatím nechal takový, jaký je. Dá se jednodušeji čistit, ale asi tam nasypu písek. Můžete vidět krásnou kopu vajíček a ty černé samce. Na Discordu jsem od Conve koupil kryptický, to znamená přizpůsobený na život podzemí, hypogeický, to znamená žijící podzemí, minimálně se pohybuje na povrchu, druh Ponera coarctata, mravenec zemní. Je to malá kolonie s asi 5 královnami a více dělnicemi, kterou mám zatím v takovémto malém hnízdě, ale přemýšlel jsem o výrobě něčeho lepšího. Také pro lepší pozorování. Substrát tam ale bude. Ten je nedílnou součástí chovu kryptických poner. Jsou adaptovaní na tento život. Například hlavní potravou jsou malí podzemní živočichové, jako chvostoskoci nebo různé mršiny. Není to poprvé, co tento druh mám. V prvním nebo druhém roce chovu mravenců se mi podařilo 1 královnu chytit. Dost možná ale nebyla oplodněná a také jsem netušil, jak ji správně chovat. Tato kolonie bude super na porovnání s mými dalšími ponerami. Těším se na jejich chov. No a nakonec to je úplně nový rod, o kterém jsem ještě nikdy nemluvil, ani nepsal. Nikdy jsem ho zatím totiž nerozeznal
a byl jsem hodně udivený, když jsem zjistil, že žije takový kousek ode mě, přímo pod nosem v naší zahradě. Všiml jsem si, jak pár dělnic, co na první pohled vypadají jako Lasius, avšak jsou užší, protáhlejší a rychlejší, pobíhají po kameni. Po chvilce sledování jsem nazvedl plochý kámen a tam měli hnízdo. Tapinoma eraticum, mravenec potulný. České jméno celkem sedí, totiž staví si mělká hnízda pod kameny a často se během roku stěhují. To šlo poznat i tady. Místo klasického chování mravenců, kdy začnou stahovat potomstvo hlouběji do hnízda, vzala každá dělnice larvu nebo kuklu a běžela pryč s ostatními. Vzal jsem aspirátor a začal vysávat všechno, co se hýbalo. Nijak jsem je nepočítal, ale asi polovinu kolonie se mi podařilo vysát. Mám v plánu se vrátit a pokud stále budou na stejném místě, vysát zbytek kolonie i s královnou nebo královnami, které se mi nepodařilo chytit. Tento druh má kolonie buď monogyní pouze s jednou královnou, nebo polygyní s velkým množstvím královen. Hlavně je Tapinoma z podčeledí Dolichoderiné, ze které u nás žije jen asi 6 druhů. Kolonii jsem se rozhodl vzít, jelikož je to jedinečný způsob, jak tento druh pozorovat a více se o něm dozvědět. Uvidím co a jak. Třeba pokud to bude možné, zpátky vrátím tuto část kolonie tam, kde jsem ji našel. Do hnízda se přestěhovali absolutně okamžitě. Prostě vzali kukly a nastrkali je dovnitř. Líbí se mi na nich ten jiný tvar. Zadeček do špičky, protáhlá hlava do srdíčka, velké oči a odlišné chování. Aktivně překopali celý výběh a uhnízdili se jakoby ve středu hnízda. Těším se na další druhy mravenců této podčeledi a na nové zkušenosti získané jejich chovem. Také vám patří obrovský dík za 6000 odběratel. Je to obrovská rychlost. Začal jsem také konečně s prací na webu, tak jak si ho představuji. Takže novinky o něm budou na Discordu. Díky moc za zhlédnutí tohoto videa. Budu rád, když mu hodíte like a zazdílíte ho. Díky moc a čau.